Čaute všichni, dneska mám pro vás další tutoriál a tím je, jak správně sníst banán. Věřte mi, že až přijdete na ten správný princip, tak to není vůbec nic složitého. Ještě bych vás chtěla poprosit teda na začátek o jednu takovou maličkost. Buďte tak hodní a soustředte se jen a jen na ten banán a nepředstavujte si pod tím žádné sexuální věci. Takže jdeme na to. Banán si vezmeme, je úplně jedno, jestli do pravé nebo do levé ruky. Já si ho vezmu do pravé. A teďka můžete ho začít loupat z téhle, anebo z téhle strany. Já začnu teda z téhle. Ti, co mají nechty, to mají o hodně jednodušší. Já jsem si je bohužel nestihla udělat, takže je moc na kameru ukazovat nebudu. Tak, rychle banán oloupeme. Jinak slupka vypadá zevnitř takhle, zvenku takhle, kdyby někdo nevěděl. A už máme krásně oloupaný banán. A teďka záleží úplně čistě na vás, jak ho začnete jíst. Jo. Někdo jí měsíček po měsíčku, někdo zase po více, já ho budu jíst teda měsíček po měsíčku. Tak ten je výborný, ale dvě stačí, nebudu se na večer přežírat. A teda, když už teda víte, jak ho správně oloupat a jak ho správně sníst, tak vám chci nakonec říct nějakou, teda jednu takovou maličkost. A tím je, že byste těch banánů neměli jíst zase tolik, protože je v něm úplně nejvíce cukru z celého ovoce. Tak jenom, abyste věděli. Zatím, čau!